Doctor. Já se bojím! Hej Honzo, ty vole, tady to mě dělej, vole! Hej, ale teďka jsem se vole! Srážka zlodí, ty vole! Ty vole! Ty krávo! No dobrá, ty vole! Ty vole! To byla krásná! A jedou nám sousedi. Jaký máš dojmy?
super, jsem na zemi, nehoupu se, zatím. Tane, pojď nám něco k tomu. Chtěl bych říct, že jsme zakotvili, kde jsme teďko. Komiža. Na ostrově. Chtěli pochválit posádku za to, jak skvěle zaparkovala. Bylo to skvělý, to nasazení bylo obdivuhodné. Strašně se mi to líbilo. Chtěli pochválit všechny a teď jsme tady naplně super. Děkuji za koment. Ty vole. Okay. Protože ty už tady toto takhle jezdí místní fotbalový tým na zápasy. To bude nástřel tohle. Zatáhne za ručku a je to. Jsme na větrná strana, my jsme v pohodě. Tam pojistka víte. Já tam ale nejsem. Puchtu jsem dostal. Jsem rád, že jsi tak dobře. A co tam to druhý? Tady to ropivo. Já dělám jako, že ty netočíš, jo? Jo. Jakoby nic. Myslím, že dělám jako, že tady nejsem. Myslím si, že se asi... Říkej! Kapitáne, jdu to zkontrolovat. Jsem týdej mnou až do... Řekni něco. Dobrý den. Takhle, chtěl bych vám říct, jdeme mašinkou. Jede mašinka chorvatská a jsme na Korčule. Pekun nebo holka? To je úplně jedno. Máme se dobře. Tím bych to uzavřel. Krásně. Dívej, to se musím natočit, že tady
Jak to tady teďka sloupne doleva, hele, jak to tam víze. To jsem zep, to by to nevím já teda. Jedeme drifte doleva, doleva drift, ty vole, největší prdel je, že nejvíc božrale je ten šofér toho vláčku. Ale krásný zbytok. Tak to jako podívej na žurál. To je krásný. Krásný ten. Tamhle prostě. To je na brde nejvíc jak vy. Pořebiště. Takhle, veze nás absolutní opět. One more runde! Hoši, zamávejte mým kamarádům, jsem tady. Ty kurvo. Ty vole, hele. Kecáš. Tak takovouhle vostudu my tady děláme. No já nevím, no. Pozdrav moje kamarády, prosím tě. Jsme na Korčule. A došla výprava, vole, 50. Ne, 20. Dotkal jsem, otočil jsem se. Čerstvý vzduch, takhle, ty vole, morský krásný čerstvý vzduch, hele, vlezeš do mě, ty vole, sauna, sračky, ty vole, ta stěna, všechno špatný, normálně, takhle, hele, jdeš tam, ty vole, co mám dělat, otevřu dveře, rychle větra, nejde, tak lehnu, lehneš a spíš, tak to přijmu, a jdu nekdo přijmu. To je krutý, no, ale to je podle mě jenom tamhle v síle levý kabině. Není všude, to je všude. Fakt jo. To potřebují ty nám. Kam? Tam. Tak běž. Ahoj. Dobré ráno! To je pěkná, to je krasec. To bude dobrota. Zimo. Mamunka už se jde Ondru? No, to ta bude, ty vole, na olivový. Hele, a jak ví k té vodě přesně? Na žáru. Hajdemo, dá bude restaurant na Mamunka. Fotím, jo, jděte nějakou, jděte nějakou.
a teď to vlny pěkný. Jedeme dva dny, ale dorazili jsme, po dvou dnech jsme tady. To je odzik a tady to je pár a jedeme na, tady na tom čtvru jedeme celý to moře, tady na tom jezdíme. Nám nedali jachtu a místo jachty nám dali tohleto levnější varianta, tak jezdíme takhle po moře a taky to jde. Jde mi to, tuhle bárku dostal Dan k narozeninám. Jo, to je ono. Čau, Indo. Čau, vůbec nejste spálený. A já se na tom psu strašně bojím. To je všechno. Ahoj doma! Přišli jsme o jachtu, dostali jsme tenhle ten člun a teď dojíždíme do Hvaru. Tohle to je Grand Bar. A uvidíme, co bude dál, tak ahoj! Já jsem Kate. Ne, já jsem Leonardo. Ty jsi Leonardo, ahoj. Ahoj. Ty vole. A mám tady pro vás pěknou křiltovku a sloupnu ke dnu. Honzik a jeho Titanic. Ty vole, spadnu do prdele. Ahoj! Zdravím do Chomu! Obarva, čau! Zdravím do Chomu za všechny pokvice! Děláš ty nos? Ne, nedělám. Ukažte se, hoši! Zamávejte do kamery! Úsměv! Hermelín! Hermelíny, jazda! Nebylo to typý. Pozor! Prostě jedeme! Jak se máte vy? My se máme dobře. Ne, uvidíme, on říká, že nahoře si vyfutíme. Jo, to přijde. Nahoru a vyfutíme. Tak si chlastej si Janu vyhovat. Hej, jsi možralej. Hej, do prdele. Hej, možralej. Jdeš na druhou stranu. Ty půjdeš s náma do města, rád. Ano, jdeme do sprchy, do města. Hej, jsi možralej a... Tak mi tam nalej, vole. A nerudnej, vej. No, fakt jo. Tam bych naproti, vole. Tak dneska to je stejně, jako to bylo minule, takový hezký počasí. Jasno, sluníčko svítí. A i to kdo patří, já přestal pršet, už byla pršel víc. Si tak jdeš kopil do prdele. Moc si slyším. Zádu loď. No, slyším tě. Kapitán. Mají bagr. A kolik je to? Tam něco bude, viď? Na tuhle tu přestupuje pak. No a tahle ta loď se jmenuje Azamara. Ono to na tom videu není úplně vidět, ale je to zhruba tak asi nějaký jako padalák, to je velký. Strašná kráva. Jako velkokapacitní turistická loď. No a i tohle to tady člověk v Chorvatsku potká. Výborný. No a tohle to je... A to je konec. To je konec. Parkujeme zpátky, tohle to je finále. Tam je ne. Naší plavby Chorvatsko 2019. Jsme zpátky v Trogiru. Ne asi. Ne asi. Zase jsme tady. Zase. Nechápu to. Byli jsme tady před týdnem a jsme tady znova. Kapitán se tady snaží. No problém. Jo. Že tě tam hodí prej do toho, když... Ne, to tam ne.
Takže tak, my to už tady musíme... Mavitár! Přinazit. Přinazit. A my se tam přisolodíme, zaprotíme, pojedeme domů. Přehoď to, přehoď to. Kluci, máme tam ty fendry. Ale. No tam je. Tady je pana Marína. No a jsme tady. No, tak je konec. Máme své. Kurva se neříká, bohužu. Kde je ta kurva? Jak jsi to říkal, Dané? Takhle jsme jako úplně, jako takhle to rovně. Takhle to rovně. Ty nevidí horizont.